Jak vidíš, tak po Záhřebu je toto Kubulin a ta 18 vagonová souprava se rozbolí půl. Takže jo, ten jede do Rijeky, jo? Nemám číslo vozu. I když jsem tady na hotelu, to neznamená, že se tu válíte u moře. Teď jsem na stanici městské hromadné dopravy. Ona taková multikára s vagonama, oni tady mají jako tramvaj, to berou. No a já jsem u hotelu Omorika, ten je za mnou, já bydlím nahoře. Ne v tom hotelu, ale v apartmánech, no a tady máte, Baška je. No, takže si počkám na vláček, no a uvidíme se potom dál. Jo, kamže to mezi jedu do centra Církvenice. Ono je vzdálený asi 5 km a teď je pravý poledne, tak kdo by se tom horku tady plahočil. To znamená, že se půjdu svést. Jo, logicky. No a až se vrátím potom, tak se zase půjdu zaplavat. Včera jsem plaval, to jste už taky možná Vítko viděli, možná ne. Jestli jste to neviděli, tak to stříhám v Čechách, jestli jste to viděli, tak to stříhám tady. To je takový, jenom abyste se rozuměli. No a já si počkám na tu místní putálku, takže šotoušové budou mít zarosti učinění a uvidí, čím se tady Církvenici jezdí. Jezdí to po půl hodině na Dragocta, takže ne, to nejde, to dodávka, to pro mě není. Pořád mi říkáte, že jsem exhibicionista, že jsem pořád vyslečený. Leto, to je strom exhibicionistů. Tuto. Jo, to znáte z těch takových teologických nákrezeb. To je fík, protože jste nevěděli. Jo, hele, má tu i malý fíky, koukej. Jo, takže tuto je strom exhibicionistů. Taky jsem u něj já. Takže nakonec to jelo. I když teda, my se původně mysleli, že to budeme takový zpoždění, že už to nevypravili. My se tam stáli po cestě na čas a na 7 minut to mělo minel. Jo, takže takhle pokračujeme dál, takže jedeme místní dopravou. To by to zajímalo, tak to stálo 30 Kč na hlavu. No a já se jdu. Chceš něco ještě? Nic nechci, všechno pořádku. Vidíte, tady všechno výborně funguje. Zpoždění, než zpoždění, tam jste na dovolený.
a to je ona, mašinka. Ta vlastně funguje v Cirkvici jako tramvaj. No a tady vidíte moře, hned vedle autobusového nádraží, jak říkají Chorvati, je vedle kolodvoru a vzadu vidíte krásný kostel Cirkvici. A jelikož byl vítr, tak tady prostě vykládám, takže musím nadabovat. Za mnou je Cirkvica. Šatrště Ivana Mažuraniča a vedle je františkánský klášter, Církva Uznesenia, Blažené Děvice Marie. Dneska hotel. A jako byste mi neznal, že já miluji historii, tak ten kostel byl postavený v roce 1442 na bývalých středověkých troskách římských lázní. Mistr Jan Juraj zezadu je v tu roce postavil. V roce 1695 byl znovu od základu představen a v letech 1726 sirot Orlandu a šlechtici z Krenska a patricové z Rijeky vybory v prostoru svatyně oprostřed již byla hrobka a od roku 1750 to spravují františkáni. Dnes je tam ale hotel a ten most vede přes řeku Dubračinu, která se vlejvá právě do moře. A to už jsme na hlavním nádvoří právě toho kláštera. Když se povšimnete, teďkon za chviličku uvidíte takovou maličkost a to jsou právě ty kameny z původního osídlení. Ano, ano, to je ty oblouky, ty dveří, to jsou právě ty ruiny původní z roku 1377. A to už zase koukáme na říčku Dobračinu. V dálce vidíme kostel svatého Antonína Spadovy. A teď je to trošku pro zasmátí. Tady se vám, přátelé, snažím prostě ukázat a bojuju právě s tou borou, s tím větrem. No, ano, ano. Takže vidíte, že jsem tam opravdu byl, ale ten záznam byl tak znekvalitněný, že to bylo akorát tuto. Takže jenom něco pro zasmání. A bylo mi hodně, že jsem se jenom dostal právě do kostela, protože tam je 75 hrobek. V roce 1913 tam byla udělaná nová dlažba a jsou tam všichni nejznámější obyvatelé Rijeky. No, takže se z toho stal hotel, kostel byl zavřený, což byla teda strašná škoda. A teď máte pohled k františkánským zahradám a zase v říce Dobračilie. A to jsou ony, proslulé františkánské zahrady. A hrozně vám udělá radost právě, když vidíte svatýho Jana Nepomuckého u řeky Dobračivy, který tam střeží právě ten klenutý most ze 17. století. A tady vidíš, už je tam psán hotel, takže docela hotel klášter, je to zarazí, no ale ta řeka Dobračeva, to je prostě pohled nezaplacený a hlavně ten benátský mostek. Mě absolutně natchnuly tady ty kvetoucí ibišky. Ta řeka Dobračiva s tím mostkem, já stojím na tom antickém mostku, který vidíte ten klášter předělený na hotel a vedle stojí nový most svatýho Mikuláše. No počkej, počkej, ten se vlastně jmenuje ten most celý po mně. No ty vole, to je můj most. Kamarádi, zrychlím zkrátím, kdyby nefoukáte vítr od toho blbýho moře, tak se vám právě ukazoval a chlubil jsem se mostem svatýho Mikuláše, dálniční most, který je do Církvice, jinde se říká Cerkvenice, jinde Cirkvenica. Prostě český klášterec a měl jsem strašnou rád, že ten most je svatýho Mikuláše. My jsme právě po něm jeli, když jsme jeli z Rijeky právě do Cirkvice. No, kdyby nefoukal vítr od moře, ale takhle to máte life a debovan a strašně jsem se s ním chlubil, strašně. A teď máš ten pohled na ten most a ještě na ten klášter. No a my se potom půjdeme pomaločku vydat zase dál, že jo. Ale lodičky, prostě jako Benátkách. A to už je, kamarádi, Frankopanská ulice. To je taková ulice plná obchodů a spojuje dvě hlavní třídy. A to Vinodolskou ulici v centru a Zidarskou ulici. To znamená, spojuje ten klášter s centrem Cirkvice. A jsme ještě v Frankopanské ulici a ta spojuje právě Štrosmajerovo náměstí a ten klášter Děvoce Panny Marie. No a typické stavby pro Chorvatsko. A dálce uvidíme právě ten původní benátský mostek. A máme tady ještě jeden pohled do Vinodolské ulice, na most svatého Mikuláše, kostel svatého Antonína Spadovy a nejrušnější křižovatku v Cirkvici, která je v našem Smerovém náměstí. A tady jsem vysvětloval, že bych přál všem Pražákům si projezt právě Štrosmajerovo náměstí, že je Zlatý Pavlák. No a není to pravda, dívat na tak úzký uličky takový ververk.
Aha, teď když koukáš na Strossmayerovo šatoviště a Strossmayerovo náměstí a vzadu vidíš kostel Antonína Spadovy. Ten nadpis je právě na Strossmayerovo náměstí a to už je Strossmayerovo náměstí i ze Strossmayerovo přístavem a šatalištěm. To ruský kolo nefungovalo jsem tam v té době, ale čím je Strossmayerovo náměstí tak zvláštní. Přátelé, bylo to první vlastně otevřená veřejná pláž na přelomu 19. a 20. století. A je to hlavní centrum církvenice. No, je to nádhera, přátelé. Bylo to žrádlo, opravdu žrádlo. A právě na tom Strossmayeráku je přístaviště církvenický, kde si může koupit jakýkoliv lodě. A překrásný pohled na kostel Antonína Spadovy. A tady máte tu původní pláž, která vznikla na přelomu 19. a 20. století. Původní Strossmayerovo šatoviště. A kostel svatého Antonína Spadovy, kamarádi, budete mít v dalším videu a zevnitř. A tady je Radce, který se hodně komunikoval. Krásná okrasa. No jo, bílý vrány. A tu jsme se zpátky na Strossmayeráku. Tam to takhle krásně, že vpravo vlastně byl obchodní dům z 80. let postavený. A takhle vidíte krásně Strossmayerák. Přátelé, mě výborné zmrzliny, výborný kafe a poměrně jenom za 15-20 kuna. A máme tady rudičky, já jsem to názor, člověk mě chodí po dvou kamarádi. To víte, já nejste ani pár minutu z Braslavy. A tady jsem měl první příhodu. Za chvíli uvidíte ty dvě Němky. A ty nám zařvali Chorváti a Saue. Kamarádi, já i to v té němčině tak vrátím, že jsem skoro spadl z té klobišky. To víte, otírat si hubu na mě nebude. Tady ne, tady ne. A to je to hlavní, proč vlastně člověk jezdí do Chorvatska. Tuto je Strossmayerova ulice. Ta vede vlastně až k hotelu Omorika a je dlouhá přes 6 km. Ona se postupně bude zúžovat. Ale toto je ta pravá chorvatská idyla. No jo, a tady měli výborný zmrzliny, kamarádi, a ne moc drahý, kolem 10-15 kuna. Já tu pořád měl po zmrzlině a žádnou si neviděl. Tady ty prodával Martin, to byl Čechochorva. On vlastně uměl základní jazyk chorvatštinu, znamenal češtinu a pak mluvil od každého jazyku dvě slova. No a když se nás zeptal, odkud jsme, tak já jsem mu řekl, že jsem vzal v Praze a dostal jsem vodní staropramen. Ale zmrzku mě taky dobro. Tady jsem se vám snažil vysvětlit, že mám výbornou kivy zmrzlinu. A byla opravdu šlehaný kivy s ovčím mlíkem. A vysvětlil jsem vám, že jsem mu řekl, že jsem z Prahy. A za to jsem dostal od něj ten staropramen. Já vím, výborná kombinace. Já jsem tady říkal, že kombinace staropramenu a zmrzliny je opravdu vražedná. No a když vám ještě zachovám ten staropramen, ukážu mi se strašnou radost, že prostě jsem dostal v Chorvatsku svoje domácí pivo. To víte, Pražák se vysvětí nestratí, Čech vůbec ne, a Čechochorvat Čechovi pomůže. No. Co já se tam nachutnal, přátelé, zmrzlin. A taky tam měli ryby. Hele, to mi připomíná tu situaci, když já jsem si tam dal první den, co jsem přijel, sardelicu. No a to už je ten hlavní kolodor toho Strossmayerovy třídy. Prostě neskutečné množství zmrzlin a všeho. A hlavně víte, kolik tam bylo? Bylo tam 8.30 ve stínu. A to je soukromá pláž hotelu Miramare. Hotel Miramare je z roku 1890. Tady vidíte kino, novostavbu hotelu Miramare a jeho původní stavbu. A tam v té kašničkách jsem si chladil nohu. Jinak to pokračuje dále v hotelu Omorika, takže ještě 4 km. To je ta nádherná botanická, ta je na pláži Crnimolo. Crnimolo to patří k hotelovému rezortu Depadanza Lizette.
právě tady v těch místech se Štrosmanova ulice mění na Gajerovo šataliště. A Gajerovo šataliště o kousek ještě dál, jsme pořád na Srnimele. A to už je Gajerovo šataliště. A tady už jde takový ty romantický menší hotýlky a ještě nás zbývá zhruba tak 2 kiláčky k Omorice. A tady to místo se jmenuje Thalosoterapa. To je takový náměstíčko, kilometr od Omoriky a je to takový to vyvrcholení té třídy. Ono, nebojte, ještě budou krámky, ale takhle to vypadalo zase dál. A tady měli výborné ryby. Tady jsem si chodil dávat uzený makrely z moře. No to víte, člověk je mlsný. A tady na Gajerově šataliště, jak přesně vidíte ten svět, tak jsem si že ochladit nohy. Přátelé, nemám ukázat sandály a nemít tu hůl, tak jsem si tam utopil. Opravdu jsem na sebou hodil, takže jsem vlastně svým způsobem brzdil holí a měl jsem strach o to, abych neutopil, dejme tomu, kameru. No a tady zase viděli převážně Češi. Tady zase měl výborný kapučino za 15 Kč. No jo, člověk si to rozmazloval. A tady podle mě taková mini pláž, to měly ty malý hotýlky, ty penzionky, bylo to hodně kamenitý, nic moc, bylo to pro takový ty levnější cestovní kanceláře, tak tady my jsme opravdu nebyli. Protože si platíš dovolen, tak si podrobně prostuduj, jakou máš pláž. My se na Omorice měli velkou pláž, byli jsme jako sardinky, zase jsme měli ubytování v kopcích, tu ty chudáci to měli na kamenech. A tohle to už je Arthur Resort. My se buď mohli chodit serpentínama, nebo po těch schodech. Krásný výlet na Jadran, na hotel Omoriku, no já jsem chodil serpentínama. No a já chodil pěkně po rovince, po cestičce, i když v tom dušáku jít ten strmej kopec dolů, to opravdu to bylo kus. Tohle je hotel Omorika, my jsme patřili k němu, ale my jsme byli v tom pinovém lese, v těch řadovkách takový ty lepší ubikace. Ona církvinice je hornatý město. Tohle je Omorika, žnoucí slunce, 40 ve stínu a krpá před náma, opravdu to se dalo v tom dušáku jít. A tohle to jsou řadovky Arthur Resort. My jsme bydleli v té horní, jak jsi před chvilkou viděl, pod náma byla Omorika, teďkon ten byl ten sešup dolů na křižovatku a ještě jeden sešup k moři. Opravdu na sjezdovky. A tohle to už je pláž Omorika, která vlastně patřila do Arthur Resort a to už je naše pláž. A je to tady. Malý krok pro člověka, velký krok pro všečíka. Přátelé, po 10 letech moři, ale tam byla sardelice a po 10 letech jsem stál prvně v moři. A zase můžu hejtři závidět a zase můžete házet to dislike. Hejte se, já jsem jenom jsem po 10 letech byl v moři, po 10 letech jsem se vykoupal a zase jsem mi nenapsáno, kde to zase lítáš, kde to zase seš, přátelé. Opravdu, my jsme tak závistivý národ, ale to moře ono nadnášelo, bolest jsem pořádně necítil. Já jenom proč, my jsme nemáme moře. Kdyby se měli moře, přátelé, víte, by mi bylo, tam jsem necítil bolezat, odpočíval jsem, voda mi nadnášela, chytil jsem tam před trošku vlnu, tady vidíte Omoriku a v těch lesích jsem bydlel já právě a za mnou je to sardinkárium, ta pláž a teď chytnu takovýho macáka, přesto sedmá vlna je.
Takže jste byli svědky, po 10 letech jsem byl u moře a tuto bylo úplně moje první koupání v moři v Církvenici. No přátelé, uvidíme se u dalšího dílu, já se s váma loučím, zatím ahoj a mějte se krásně, Lukáš. A v dalším díle uvidíte další zajímavé věci z Církvice.